Ahoj děti. Probíráme stranu označenou G1. Jsme ve druhém cvičení, kde jsou ještě další interaktivní cvičení. Takže pojďme se na ně podívat. Tak co je na obrázku? A kterým písmenem to začíná? G. Gauč. Řetkvička. Ř. G. Gazela. Ž jako želva. G jako globus. B jako brána. Tady chvíli počkám. Už to říkáte. Gepard. G. Hrad. H. Výborně, tak to je jedno cvičení, to vám šlo a teďka ještě druhé. Poslouchejte kolegu. Golf. Čím začíná, jakým písmenem toto slovo? G. Golf. Šiška. Š. Šiška. Rohlík. R. Rohlík. Brusle. B. Brusle. Hruška. Hruška. H. Fredka. Fredka. F. Chocholouš. Chocholouš. H. Gól. Gól. G. A já si myslím, že první písmena slov už slyšíte a jste schopni říct úplně na 100%. Gratuluju!